Dělají dobrý doutníky. Ještě jeden pokus. A počkej, to je dobře pěkná. První písmeno. Komíno. Takže tímto to úplně posral. Byl to Anaheim. První otázka neúspěch, ale pozor. Máme ještě dvě otázky. Hurá. Tak to ještě podá šance. Kdo byl letos a loni držitelem Artrostrafy? Jsou to dvě jména. No to samozřejmě, jsem chtěl říct, že to nebyla jedna osoba, to byly dvě osoby, dvě. Letos. A pokud chceš získat body za milou otázku, tak u letošního vítěze Artrostrafy řekne svůj válec, za který hrál. Myslím, že si, buď to bylo ovečky. Ano, tady máme. Je to rok správně. Já jsem to viděl u chytlíka, hrozně mě to zaujalo. Nemusíš výrazný přidat Jím to nevypadá dobře. A náhradní otázka je, ve kterém roce naposledy získal tuto trofej Jaromír Jágr? Tak teda. A poslední otázka.
nákladů, stačí na stovky, získal Jaromír Jágr ze působení v NHL. Dva. Kolik budu na stovky? Budu nebo gol? Česná země. Bodování. No. 17. Není tak daleko, ale bohužel žádné body, bylo to přibližně 50. Základním kurzem fanouška NHL. Neprošel! V 15 letech, které strávil sledováním NHL. Čekal jsem to play. Nabalila Alessina, ale to už není tak zajímavé. A na tomhle kuleční konec stojí má Alessina Vopigova, ale to je jiná kapitola. Koho jdete kuknout? Ale tak to je. Hezká zbírka. Ale tak to je. Vytáhni taky tu svoji kudli. Ne, to stačí dole. Já tu svoji mačetu vytáhnout nebudu. Ano, můžete vytáhnout nové háčko. Jasně. Vytáhni to. Hoši, ty vole, tak to jako... Ale tak... Je to vesměs militant, teda... Akce pacifistů. Žádné militantní záležitosti. Každé mi našli jeden. Moment, ještě tady. Ještě, ale tak... No, to snad ani... Ještě, že to jsou všechno jenom gulé makety. To je v pořádku, že jo, Bradley? Plastový makety, tak to je v pořádku. Tyhle. Ale Pablo, to jsi byl půjčit z kuchyně, ne? Tady od kuchaře. 5, 6, 7, 8 plus 2. No, menší přísla bychom se možná obránili, ale co chlapi. Doba trochu pokročila. Počet vypitých piv. A tohle zabírá, to je ten z NHL. Fuj. NHL. Je to až 12. Pavlo, kolik jsi říkal, že dáš těch Siouxů? 5 až 12, a jediný včel můžu za to ukázat, můžu bys tu jako na 12 včelů zavodit. Už se dělou různé bizarnosti. A je. To pokrcá pěkně, nebo jo. Tak to vystříhneme. Jo. Dojau.
to Pablo nenechal odníst ten chleba. Hraje nám Metallica. Ne, takhle. Jo. A teď přechod. A pozor, teď bicí, ty vole, přechod, jo? A najednou... A teď jsou tam. Teda Pablo, to je myšlenka, ty vole. Napadlo ti něco? Já už jsem to rozmyslel. Jakoby ta nejmocnější myšlenka večera, na závěr. Takže, našli jsme jako půl hospodu, zaparkovali jsme auta, ale my si přežijeme do rána. A minus 3. A to zní dobře. Jako? Ver si radši cukřík silu. Rovnou do žíly. Pablo, co jsi to udělal s tou kudlou? Hoši, tyjo, neblbněte, vole. Hoši, jako, opatrně. Ale, si berte si své saky paky a jako... Saky paky, dreky, podle mě ten stůl neprostřelíš, tyjo. Co to je jako, to mě je sem, teda. To mě jako dlouho je sem. Tak tady, ten čezmě vole, jako třetí to udělá. A jako dost, ale si no. Hluba dohrála. Oši, pobalíme dem, ne?
Yes. Sí, sí. Sí, señora. Ano. Dodo. Ano. Dodo. Trem ztratil žraca. Trenírky se kýru prezervativy spacá. Já nevím, hoži, proč se to, proč jdeme pryč, tyjo, tam je koncert, tam hrajou kapela. Tady jsou spát, vole, tady jsou všechno. Hele, kdo, proč jdeme pryč, Sarka Farka, tyjo, Sarka Farka, a mekíme srnoci. Tyjo, zombies. Zabíče, píče. Poslední lampa, co jste nás viděli. Tady je NHL manager. Gary Batman, mi říkejte. Ty vole, Marshall, ty nevypadáš úplně čerstvě. Ty vole, ta lampička taky ne. Takže... Nějaký jako divný. No. Hoši, tak kam to bude? Já teda vůbec netuším, kde jsme, co tady děláme a kam půjdeme, ale jinak... Já bych, že jsme tady. No to jo. A to možná možná je dobré podotknout, že je 3:12 ráno. No ráno v noci. No. A slyším, že už dávno spí. Ano. Stříkoňos? Nějaká myšlenka? Ale já jsem se jako užral jako dobytek. Vidíme, jak to dopadne. A pan Pekunen? Neříkej. To jsem taky nechtěl. Pan Pekunen? Ano. Nějaká myšlenka? To jsme ztratili před kilometrem. Ta borovice je úžasná. Skoro, že to smrk. Tak prosím, první mrdek leze z nory. To bude asi peky. Vypadá to tak hrozně, ty. Jo, piče. Vypadá skoro stejně hrozně jako Pablo. No nic. A tady je nějaký... Tady nějaká tohle, nějaké lejno, psí. Ne? Už. Nehýbe se, vole. Vylezu až v neděli odpoledne. To je spacák. Aha, tak to bude asi peky tohle. To není tak dobře? Tak to bylo fakt Pablo, i když jako vypadá hrozně, tak byl to on, hoši. Tady nějaká červená buzna. A je to bunda z koženky, nebo to... bunda z koženky? Ne. To tady smrdí. Ne, nic to bude. To mi vypadá tak jako tak zasněje romanticky, tak jako je. Tak, tady je ranní ptáče, tady někdo stál už asi před hodinou, tak to bylo asi já, no tak. A tyhle, ty jsi se mám zlomit ruku, jak jsem to, no tak asi ne, no. No, ale síno. Taky slušivá čepička norského vzoru. Jelen. Iberfen. Jelen. Iberfen. To je čepička a la Jelen. Tam je čepička a la Bradley.
A tamhle. A tohle je nějaká maxi klobása. Za 3,50. Jinak jako plácek poměrně zdařilý a slušný. Tamhle nějaký kopec. A až na to, že teda vlastně tohle je taková jako cesta příjezdová. Tak víceméně krásné místo vybral. Asi Alessino, Tomino a někdo. Tak jo. Tak hoši, pobaj spacáky, jdeme na tu NHL. Dáme se až po lidi. Zdár. Experty na zdár. Ty tak to rodně nepovolení. No já jsem se třeba za pár set metrů dál, jako. To bylo, že jsem na jednom místě. Tam je dobré stejně jako tady. Gandalfe, neodcházej, neopouštěj nás. Já ztratil jsem cestu, ty já už dejím. Musím, přátelé, musím. Ty když si teda ty si chci, že jdeš si ukavit celý rozum, že? To prostě jde úplně jiný než nikdo, že? No a my si ještě trochu pospíme, ne? Obohatí, no jasný. Na tom drží ty organismy, který vlastně přemění, jo. Tak jestli popel, si to je na to, že jo? No. Na pole. Ale že by to vlastně mohlo být super cesta, jak zúrodní rozměrnosti kůry po celém světě, že třeba Patrici a tak dále. A navíc do toho dostaneš hrozně množství uhlíku. Máte jenom kafe, že? To jestli máme. Je přibližně půl třetí a rozhodli jsme se, že teda možná pomalu vyrazíme. Alkohol je Varšavská aliance. Co to je? Vojenská akademie. Jsme tam, zvětšení. No jistě. A zvětšení. Tak malá pauzička. Balu nám uvaří lunchmítek. No, možná spíš jenom pro sebe. A pozor, překvapení, opět nádržka. Tentokrát víme, že se koupat nebudeme určitě. Někteří z nás, který tam vpadl, se taková koupačka, jo. Ale síno. Pojď. A potom bohýnek, jo. Pojď sem, pojď. Tak to asi jdu. Pojď, pojď, no pojď. Bunkr Jordán. Jordán jsme opustili. S krásným výhledem. A teď si najdeme místečko v závětří. Uděláme si tam ohýneček. Jsou tady nějaký mamrtci. Nahoře nad plání. Už nám táboráček plápolá. Sponej to na ten kábel. Otravuje ráno. To je pravda, ty. Tak za trest nebude spát v noci, aby přikládat. Obtěžuje nás. Aby chrápal aspoň chvíli ráno. Vej? Tak jo. Tak jo. A však o černým. Ale našel jsem teda smolnou větev. Opravdu smolnou. Ty vole, tak to byl plamen. Vyšlehlo. Ahoj. Chci, tady máme ty teplý plničky. Já v těch 4 stupních na to vyšlo.
pomalu balíme. Pak už je neměř jedna hodina. Nebo už víc. A půjdeme. Ještě to tém. To bylo hrozný dík. Kde se chodí? Ale je tady krásný. Všechno to tam mamrdi naházeli a spálili. Tam nic nevidím. Je to dlouhá namáhavá cesta. Už jdeme asi 27 minut. Pěkně naštěstí právě skolil tento posed. A to mi jenom dala ráno z milosti. Bradley je bez ranění. A ostatní borci asi tak. Hele, podívej se, ona je mladá, potřebuje zrovna se dojít domů, tak prostě taky chytí kolem ramena, někoho pohláď a prostě... Holka dobrý. Tak nic o tom jsem neudělal. A Pablo, slepá závist, tak si myslel historku, že si o zvracení. To je děvka. Ne, hajzo. Hele, tak co si dáš chytí, jo? Jo, tak já si dám proto, jo? No, pohled, jo. Mohle plazo si posím pěnko, ale chyze. Tak co si dáš, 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 tak co si